Se vieni qua giù, vedrai che paradiso. Ahoj Spartiane, dozvěděl jsem, že můj kamarád se vrací, tak už je znalec italské kuchyně. Dneska budeme připravovat pořádný bolognese. Vy to znáte asi jako špagety bolognese, ale je to chyba. Mají být tagliatelle alla bolognese. Tak, ragu už máme předělání, bolognese. Jsem se chytnul tady v Čechách ze Spartou, prostě fandil a fandím do dneška. A určitě přijdu ještě lepší období, musíme věřit na to. Rozpustíme si ho na pánev, přidáme trošku vývar. Sparta je věčná. Teď akorát se rozpustí, ale ragu už bylo dělaný předtím. Správný bolognese musíte vařit hodně dlouho, minimálně 3 hodiny. Tak, tady máme krásný tagliatelle čerstvý. Jako bolonský je to samozřejmě známý po celé Itálii, je to oblíbený. Hodně děti samozřejmě chtějí vždycky, nebo to je nejjednodušší, co jí dávat, tak se dává pomodoro nebo s mletým másem z bolonský. Ale pro dítě si dělá špagety. To normálně člověk ne, to je jako trošku urážka tam. Tagliatelle, to je taky Emilia Romagna, jo? Vajíčka, mouka, malinko soli, voda. Už jsou. Jup. Určitě by se hodilo zpět, protože něco Sparta potřebuje. Byl výborný. Mně se líbili v Itálii. Mně se líbili v Itálii jak král. Jako tam na svůj postě byl dobrý a narával na spousta góly. Musíš vždycky míchat esky na panem. Přidám ještě malinko vývar, parmazán. Samozřejmě Bologna je to takový menší klub, ale věřím, že se udržuje i v první lize. A tady věřím, že nám může přidat něco navíc. Servis! Buon appetito!